Možnost vytvořit upozornění lze nalézt u každého senzoru zvlášť nebo v samostatné záložce upozornění. Vyberu konkrétní senzor, veličinu, kterou chceme měřit, a podmínku. Například pro ječmen jarní je kritická hodnota minus 12 stupňů Celsia. Meteostanici si tedy nastavím tak, aby mě poslala e-mail v případě, že teplota klesne na 12 stupňů Celsia nebo níže. Přidám popis a e-mail, na který upozornění přijde. Další upozornění můžeme vytvořit například na vlhkost vzduchu. V případě, že je vlhkost vzduchu několik dní po sobě vyšší než 80%, nemůžeme počítat ze 100% účinností postřiků na ochranu rostlin. Dále si můžeme také nastavit upozornění větru. V případě, že vítr bude foukat více než 5 metrů za sekundu, s aplikací postřiků na ochranu rostlin bychom opět měli počkat, až se vítr sklidní.